Příběh kočičí. Bylo nebylo za 7 písečků a za 7 bobků. Žila byla královská kočičí rodina. Královna Sherry, král Filip a její synek Monty. Královna Sherry trávila svůj volný čas v baru, kde účinkovala ve sboru hiphopérů. Král Filip trávil svůj volný čas tím, že jedl přežvíkané jídlo. A všade možně odpočívá. Nebo se chodí dívat na sbor královny Sherry. A co princ Monty? Ten celý den kouše do bod. Běhá všude možně. Nebo si zkouší, jako jeho máma, tancovat hip-hop. Druhého dne, když královna Sherry vyhlížela z okna, uviděla něco podivného. Z ničeho nic někdo zaklepal na dveře. Kdo to může být? Řekli si pro sebe. Tak šel princ Monty otevřít. Monty se zděsil. Dovnitř jim vtrhl tajný psí špion a předal jim královský dopis, v kterém stálo vyhlášení války. Stručně vám oznamujeme, že budeme proti vám kočkám válčit. Přijdeme nečekaně během 7 dnů. Královna psí říše Sissy. Bylo nebylo za 8 řek a 8 fotbalových míčů. Žila byla holčičí královská psí rodinka. Královna Sissy, princezna Barča a druhá princezna Máša. Královna Sissy trávila svůj volný čas ve strachu a klepání. Princezna Barča trávila svůj volný čas tím, že se nechala přežvikovat s princeznou Mášou. A co princezna Máša? Ta trávila svůj volný čas tím, že pomáhala trávit svůj volný čas princezně Barče.